Čau lidi, já vás vítám. Nehrál jsem, ty vole, nehrál jsem měsíc. Měsíc jsem nehrál být Saber, což je fakt jakože hodně. Vůbec jsem nečekal, že udělám tak velkou pauzu, ale prostě jsem se hrozně zažral do úplně klasické jakoby her. Nehraju teďka vůbec VR-ko, hraju zase hraju placaté hry, ale tak placaté hry jsou prostě klasika a stará klasika, ta prostě nerezaví. Lidi, tohle je první písnička, já jsem si zkoušel minutu a docela jsem se divil, že po měsíci, co jsem nehrál, mi to fakt jde dobře, jako. Jako fakt mi to jde dobře, podle mě je to jak ježdění na kole, ten Beat Saber. To prostě nezapomenete. Jdem to zkusit, první písničku. Je to fakt dobrý, podle mě, ty vole. Na to, že jsem nehrál měsíc. Zamyslím na vteřinu a už nevím, co dělám. Ta písnička je dobrá, ty vole. To songu mám fakt dobrý vibrace. Tam mi bylo moc, asi tak na sekundu. Ty vole, jako první písnička po měsíci, lidi, první písnička po měsíci. Esko, to si jakože myslím, 8. pozice, to je divný, to vypadá, že to skoro nikdo nehrál. Po měsíci první písnička, to je fakt dobrý, ty vole. Ale já zase začínám mít divný pocit, že se začínám pokyt.
To je šílený ten Beat Saber. Po jedné písni jsem spocený.